Od roku 90 jsem v České republice a na Slovensku zastupovala z Prahy německý zpravodajský magazín Der Spiegel. V roce 2009 se rozhodli, že pražskou redakční pobočku zruší. Já jsem zůstala bez práce, jako každý snad jsem se přihlásila na úřad práce a začala si hledat nové pracovní uplatnění. Po dvou letech jsem byla zařazena do systému DONES, tedy docházka nezaměstnaných na poštu. Když jsem se podívala, proč tomu tak je, že přece žádné sociální dávky, které bych mohla zneužívat, nepobírám, tak mě úřednice úřadu práce oznámily, že jim bylo vysvětleno, že mě na té poště budou pomáhat lépe hledat práci než úřad práce. Dostala jsem tedy lejstro s termínem, kdy se na té poště mám hlásit. Tam to probíhá tak, že si člověk musí vystát frontu alespoň 15 minut, pak předloží úřednici pošty. Ten papír, který dostal na úřadu práce, to trvá asi 10 minut, než se jí natáhne stránka s mými osobními údaji. Pak mi tu stránku vyjede, má snad obsahovat ta stránka i nějaké nabídky práce, u mě ani v jediném případě neobsahovala jedinou. Nicméně i kdyby obsahovala, tak nemůžou na poště vyjet jiné nabídky práce než z pracovního serveru nebo ze serveru s nabídkami práce z Ministerstva práce a sociálních věcí, na který mám přístup ze svého počítače doma. Na úřadu práce už jsem registrovaný dlouho a většinu té doby jsem pracoval bez smlouvy. Teda až do toho úrazu před 2 lety. Systém DONES je vysvětlován tím, že má zamezit nebo stížit nelegální práci. Pokud někdo někoho zaměstnává nelegálně, pak má zájem, aby pro něj pracoval a na tu hodinu termínu na poštu jej prostě uvolní a ve zbývající části dne může ten člověk do nekonečna až do půlnoci okrádat stát nelegální práci a nikdo mu v tom nijak nezabrání. Pokud ale tomu uchazeči o zaměstnání brání nebo ten termín na poště koliduje například s návštěvou lékaře nebo s přijímacím pohovorem, pak musí předložit potvrzení buď od lékaře nebo tedy od toho nového potenciálního zaměstnavatele. Takové potvrzení si tedy při tom přijímacím pohovoru musí vyžádat a tím pádem je z toho výběrového řízení, kde se o práci uchází, diskvalifikován. Už i na motivačním kurzu v tom rekvalifikačním projektu nám od zkušenými personalisty, odborníky bylo řečeno, že evidence na úřadu práce diskvalifikuje z výběrového řízení a tu proluku od výpovědi nebo od posledního stálého zaměstnání do současné doby máme zamaskovat něčím, třeba péči o osobu blízkou, abychom nějak zakryli tu evidenci na úřadu práce. Ten, co mě zaměstnával, mi stejně nic nedal a od státu jsem ještě dostal pokutu 100 000 za práci na černo. Na nic jiného nemám nárok a práce se těžko hledá, když jsem po úrazu invalidní a nemůžu se prokázat žádnou praxi. No a potom všem mám tedy naději, že mě při příští návštěvě úřadu práce bude nabídnuto zařazení do veřejné služby, které pokud odmítnu, tak budu vyřazena z evidence úřadu práce a stát za mě přestane platit zdravotní pojištění. Tedy za nárok na zdravotní pojištění hrazené státem budu nucena odpracovat bezplatně až 80 hodin měsíčně. Jak si přitom budu moct hledat ještě i práci plnohodnotnou, za kterou bych skutečně i mohla žít a hradit třeba byt, to se neumím představit.